Jdeš pičů. Mám to čumu. Tak já tam nějakám bude. Ale to tu flašku aspoň. Dám tu flašku. Já vám to dám do baťohu. Ne, šápnout ten na to. Jí spát. Je to live. No to je, ne. Šafnout to. Šápnout ten na to. Nepoblím prosím tě madracu, jo? Byl. Ty vole, ty se posou rozdětá holky. Ty vole. Marko, jsi nachcanej? To svině, vole, to by byl sám, jako. Celou vodku? No, co kecáš, ty vole. Tak já jsem byl, poslední jsem to vyflusal, Tvoj. Naposledy vidíte, je to dobrý časopis, ale To bylo to automotorevý. konkurence. Tak to vyhoď. Šafraníček, Ano. Pojď. Já vám to spálíme, Ne, Avšak nejlepší je venku. Tak pojď to vyhodit, Marku. Může se stát, že to No, nějaký... a zapal to bude nejlepší. Dobře, pustěme sirky, prosím. No, tak Kolik to byl vodkou, ne? kde máte sirky? Ty vole, mě Potřebuju ubývá sirky. paměť. To vidějte. Já to dám na YouTubeku. Kde jsem náš a snídat. No, ať jde, ty vole. Chce pro něco snídat. Já budu chrapat, jako. Prostě mám hledám tady do postavy. Schovej to pod postel aspoň, ty vole. Šafroň, lehni si. Ondro, máš tady spray. Dobře, ty dveře ten To je hrozný, to. Spát. Ale okamžitě. Ne, tak já tady mám. Jo. Já to ještě jdu vyhodit do skříně. Maria, to ne, chci se pořejit. Dobrou noc. Máte jednu prázdnou flašku.